Davide, popiš mi ten finálový zápas, jaký byl pro Plzeň, pro vás? Náročný. Prohrávali jste, nebo pak jste to otočili, jak to bylo? Prohrávali jsme a nakonec jsme to otočili. Co rozhodlo podle tebe v tom finále? Vy jste hráli hodně důrazně, běhali jste, pak jste ve druhý půli dali hodně gólů. Asi ta fyzička. Jak se ti chytalo? Ty jsi měl asi hodně práce, takže kolik šancí jsi třeba chytil v tom finále? Bylo to náročný, moc střel na mě nešlo, ale práce jsem měl dost.